Srdečně zdravím, vítám vás u siderického kompasu na měsíc únor. Já už jsem tady připravený, i když to není tak úplně docela pravda, protože jsem teď dojet obídek, tak jsem spíš takový, že bych se radši vyspal. Nicméně zase jsem za stůl. Jsem připravený, udělal jsem si představu o tom, na co se spolu podíváme a nejdřív vytáhnu kartu jak nahoře, tak dole pro všechna znamení a pak mi chodilo, že v průběhu věšteb budu používat tarot rock'n'rollové věštkyně, případně šáhnu do karet drahých kamenů od Margaret N. Lambeau. A pak ještě něco možná doladíme automatickou kresbou, budu to tak nějak míchat, jak mi to bude chodit. Možná u někoho budu vykládat z karet, možná u někoho pojedu jenom kresbu. Jo, že nechám to úplně jako volně. Tak, ale co máme teda společného? To se podíváme. Je to siderický kompas na měsíc únor. Tak kdo ví? Siderický kompas pro mé členy na měsíc února. Vyšla tu karta obrana. Princip nahoře. Konstruktivní kritika. Princip dole. Oběti. Syntéza duchové minulosti. Nebo výsledek cesty obrana. A chce se mi říct, ať budete chtít situaci vyřešit jakkoliv, stejně to dopadne tak, že budete v pozici toho defenzivního bojovníka, toho ochránce, protože tady bude potřeba v tom životě teď stát pevně za svými pravidly, za svým řádem a budete muset ty věci vykomunikovat jasně a s láskou a bez jako odsouzení toho druhého, ale s jakoby pevnými limity. Jedná se o váš prostor, o váš život, o váš pocit. O váš pocit z toho, co se děje. Princip nahoře konstruktivní kritika. Chodí mi, že od někoho se vám dostane dost nekonstruktivní kritiky. Která bude spíš jakýmsi vměšováním. Někdo se vám tam bude stavit v jiném světle. Ne proto, že bych chtěl hrát nějakou komedii, to ne, ale protože třeba v tu chvíli nemá daný úsudek. Je třeba jeho úsudek zamlžený a teď se vrátím k druhému kartopádu tohoto roku, který se nazývá pornografický vztah. Třeba jeho úsudek zamlžený před tlakem sexuální energie. Takže on třeba někdo neupustí páru tam, kde by měl a teď se to začne jakoby točit proti vám v jiném jako smyslu. Konstruktivní kritika je také zmíněna proto, že vlastně vy můžete mít konstruktivní připomínky k situaci, která se vám děje. Když řeknu, tohle se mi líbí, tohle se mi nelíbí, je to jasně vyjádření jako mého postoje. Je to jasná konstruktivní kritika s cílem cítit se dobře v tom, co se právě teď děje. Oběti, princip dole. Tam mi chodí, asi se napiju. Oběti, tam mi chodí a teď se vrátím k tomu, že někdo s váma nehraje komedie, ale přesto na začátku bude jiný než na konci. Zřejmě se stočí do pozice oběti. Ale vy máte vědět, že obětí jste v tu chvíli vy, že se vás ten druhý snaží manipulovat do pozice toho, kdo ubližuje. Princip dole, oběti.
Tam mi chodí něco ve smyslu vyjasnit si sám pro sebe, kdo je ve skutečnosti v danou chvíli obětí. Duchové minulosti to můžou ozřejmit. Třeba tím, že ten druhý něco na sebe prozradí. Nějakou svou ztrátu, třeba ztrátu milované osoby, která zemřela mnoho let předtím. Možná vám převypráví kus svého příběhu, ve kterém vy zahlédnete to, proč je takový, jaký je. Přesto stále tam zůstává obrana. To znamená, vy tam nejdete do soucitu, falešného soucitu s jeho lítostivostí, nebo s jeho nedospělostí, nebo ne. Vy obraňujete v tu chvíli své hodnoty. A nemusí to být ten defenzivní útok doslova, ale může to být, že neustupuju ze své pozice. A čekám na to, až ten druhý z pozice té své oběti vystoupí a třeba řekne, co potřebuje. Že ten druhý může vymyslet tisíce jednu věc, jak vás zatáhnout do té své komedie. Nevím, teď jiné slovo. A on třeba řekne, ale ty jsi říkal, že jsi mi slíbil a ty jsi... A teď je vidět, jak to ve skutečnosti je. A vy jste přitom předtím zmínili, no tak je možný, že ti pomůžu. Uvidíme. A ten druhý s tím začal kalkulovat, počítat a nebral. A bral to jako uzavřenou věc, ne jako, jako závazný slib, ne jako věc, že k dalšímu prodiskutování. Což on nepochopí. Tam ta obrana mi chodí jakože převzetí větší odpovědnosti za to, co se děje. Že tedy jsem si ho nějakým způsobem přizval do svého života. Jo, tady když třeba by ten člověk za váma přijel od někud a přijel by k vám a u vás narušoval váš osobní prostor, tak bych si za to převzal odpovědnost, že jsem si ho tam jako vpustil do toho života, třeba jsem ho dobře neznal, nebo jsem si myslel, že ho dobře znám, špatně jsem ho odhad. Tak teď si za to převezmu odpovědnost a v klidu vytyčím jakoby ty hranice. A protože se tam staví do té oběti, tak tam v tu chvíli teda převezmu větší odpovědnost, aby ho v uvozovkách vylifroval ze svého života, nebo aby ho odkázal do příslušných mezí. Třeba bude vyžadovat něco, co jste nechtěli udělat, ale nakonec to uděláte, ne proto, že byste přistoupili na jeho hru, ale proto, že převezmete tu větší odpovědnost v tu chvíli a pak si, až se situace vyřeší, a nasypete popel na hlavě a řeknete si, no, tak to byl blbej radžníši. No, mohl jsi to předpokládat. A rozumíme si? Jo, takže vlastně, jako kdyby v každém případě šlo o obranu a je potřeba za to převzít odpovědnost, za celou vzniklou situaci. Ještě mi chodí, co kdyby to bylo opačně, co kdybyste vy přijeli někam a objevili, zjistili o druhém něco, co vás šokuje, co není s váma v souladu, tak tam prostě je zase řešením ústup. Ústup z dané pozice. Hele, nezlob se, tohle to jsem nepředpokládal, nečekal, v tom se necítím dobře. A odjedu. Měj se pěkně. A může to být jak u práce, třeba jste něco zjistili u pohovoru, můžete z toho odstoupit, odstoupit od původní dohody, toto nebylo v plánu. A může se to týkat, nevím, návštěvy někoho, milence, milenky, který vás najednou do něčeho nutí, co nechcete. Nebo to může být konec konců i v rodině. Jo, a při návštěvě někoho z druhého kolene, toho jste dlouho neviděli a najednou, tyjo, tohle, to jsem teda nečekal. Chodí mi tam ještě pod tou kartou, že ta obrana je jako účelová, jako v tu danou chvíli a je to v pořádku. A později, když už jsou ty cesty jakoby rozdělené, tak mi tam chodí, mi může chodit, co si ten druhý myslí, jak ty věci má, co si tam se mnou zpracovává. A můžu cítit, jestli si to přinastavil, anebo tak už mě pustil, už mě nechce vidět. Že vlastně já mám za cíl si tam nechat jakoby otevřené dveře
A s tím, že řeknu tohle jo, tohle ne, tohle ne, tohle ne, třeba nelíbí se mi, že odhazuješ odpadky, nelíbí se mi, že když kouříš a řekl jsem ti, že tady je popelník, že prostě to sypeš dál tadyhle z balkonu dolů. A nelíbí se mi, že... Doplňte si cokoliv vás teď napadne, co se vám nelíbí, jako... Ten druhý to nerespektoval a dělal to jakoby dál, tak to si můžete říct. Jo, mám to k němu otevřený, ale řekl jsem mu jasně, co se mi nelíbí a stejnak to překročil. Teď si to ten druhej musí zpracovat a buď ten druhej ke mně zavře ty dveře, anebo já ucítím na dálku. Aha, aha, tak zdá se, že si to v té hlavě srovnal. To cítíte na dálku. To vám chodí jako myšlenka, dozhlasitá myšlenka, dozhlasitá úvaha. Není to, že byste nad tím přemýšleli, třeba obědováte a najednou vám přijde, aha, že by si to už jako odpustil tyhle věci pro příště. Takže vlastně to necháváte otevřený, aby celá ta situace se mohla jakoby uvolnit k prospěchu všech. Co když není cílem nenastoupit do té firmy? Co když cílem je stát si na své pozici a nastoupit tam za jiných podmínek? Co když si ta firma má něco jako zpracovat? Jo? Co když má nějaká pravidla a vy to máte nějak jinak a chcete dojít jakoby v souladu, tak je to zase jakoby dynamika toho vztahu. Funguje to takhle se vším, ale přestává to fungovat ten moment, kdy jsme tam nějakým způsobem zaháčkovaný, kdy tam něco chceme víc než ten druhej, a kdy tam nejsme v nezávislém postavení. Mistrovské postavení ztrácíme velmi rychle, pokud se vzdáváme svých vnitřních hodnot. Necháváme se skorumpovat, zmanipulovat a to funguje jakoby ve všech oblastech našeho života. Funguje to v citech. Jo, můj klíč je můj cit. Cit pro věci, cit na lidi, cit na situace. Kde mi chodí se tady držet jako za prsa. Ještě si tam dám tu ruku. Prostě já potřebuji cítit klid na tom srdci, že v tomto nastavení můžu v tom vztahu být, v tomto nastavení v té práci mohu fungovat, v tomto nastavení jsem spokojený i ve svém jako životě. Jo. Tak, ještě něco. Obrana. Ne, cítím, že to je všechno. Teď se pustíme do výkladu. Pokud by někdo z vás potřeboval, můžete si objednat videovýklad u mě na webu. Stále tam jsou dobrá varianta, čistý výklad nebo dotaz na jednu otázku. A řekl bych, že to pomůže. Tak, jdu na to. Užijte si to. Milí Kozorozi, já vás srdečně zdravím, vítám vás u vašeho výkladu na měsíc únor. Kozorozi 19. ledna až 12. únor. OK, akorát mě napadlo, že jsem si nezapálil svíčku. Což napravím. Vy asi neuvidíte, nevadí. Důležitý je, že tady je zapálená. Tak. Tak jak začneme, Kozorozi? Asi si zamíchám karty.
Kozorozy na měsíc. Únor. Jsou věci. Tak, vychází vám tady sodalit. Trpíte záněty. Bolí vás často hlava. Máte potíže s páteří. Nacházíte se v bouřlivé životní situaci. Meditace, vizualizace a aromaterapie vám přinesou uklidnění. Věnujte se těmto technikám a dosáhnete klidu a míru. Je to vlastně kámen anděla poklidu, který říká, jsem klidný, jsem vyrovnaný, jsem uvolněný, všechno je v pořádku. Žiju duchovním životem naplněným mírem, nadnášejí mě laskavé vlny nekonečného klidu. Užívám si svého pevného zdraví. To je karta pro ten nadcházející měsíc. A zároveň mi chodí, že je to jakoby shrnující karta. K tomu se potřebujete propracovat skrz tento výklad. Dobře. Je tu něco, co schováváte jak v citech, tak v komunikaci. Necháváte si i ve svém překladišti tajné zbraně, které použijete v nestřeženou chvíli proti někomu nebo něčemu, takže jste vlastně jako pořád v takovém napětí, jako natažený luk a šíp. Máte na zřeteli svoje plány a vaše plány jsou priorita. Není tady ale moc, o co se opřít jakoby v té realitě. Je tady malá důvěra v život, že se o mě postará. A je tam zpochybňování jakoby svých představ. A je tam takový nevíra v plán, že se to jakoby naplní. Buď jsou tam věci, které chci prosadit a které bych neměl prosazovat, anebo tam není prostě odvaha realizovat to, co mi chodí. Přičemž takhle, když si to maluju, tak vlastně by stačil jakoby takový meč, který by to celý jako rozetnul, jo? Aby následně odpadlo to, co schovávám, ten svůj arzenál. Schovávám, jak ty věci mám, jak ty věci cítím, schovávám něco v komunikaci. Vlastně bych to potřeboval jako rozseknout jako takovou misku na dvě části. Jak se to říká ve filmu Tygr a drak, je potřeba, abyste vycházeli nejenom s vládci, ale i s bojovníky Jian Hu. Jo, že vlastně potřebuji vycházet s lidmi, ne slepěl pět na pravidlu a na řádech. Jo, to je symbol jakoby rozseknuté misky mečem zelený osud. Pokud jste viděli ten film, určitě víte. Tak. To je vaše nastavení. Možná bych si to tady mohl poznamenat. Mně ještě chodí kozorozy. Zelený osud potřebujete. No jo, jako mistr se potřebuji přestat skrývat. A když se teda přestanu skrývat, tak je otázka, co tím získám. A to nám ukáží ty karty.
Tak v prvé řadě nám tady vyšla karta síly. Takže jestli mi to něco přinese, tak to bude větší klid. Budu schopen víc jakoby tišit nesourodé energie nebo energie, které jsou projevem nějaké síly. Dokážu skrotit pomyslného lva. Přijde mi, že tohle může být i skrocením zlé ženy v sobě. Jo? Pokud jsi žena. Že vlastně nejde o to skrotit někoho zvnějšku, jde o to skrotit sebe. Jako, co je krásného na tom, že jsi neskrotná Angelika? Jako, co je na tom krásného, když to není pro život? Jo? Není v tom šťastná ta Angelika sama o sobě. Přivedlo jí to do nelichotivých situací, včetně toho, že byla obnažena nějakým otrokářským trhu. Jo, takže vlastně k čemu ti je jakoby být neskrotná, když tě to zavádí do nevýhodných podmínek. Jako druhá karta tady je vlastně karta dosažení určitého cíle, protože i vůz je, že se mi podařilo něčeho dosáhnout. Konec konců možná jsem skrotil toho lva, jo. Mám tady dva sfingovité lvy, je zapřažené do vozu, kteří představují skrocenou jakoby mou dualitu a ta mě vlastně posouvá kupředu. No, takže to je v určitém smyslu jakoby i vývoj. No a pak tady je, když se na to podíváme, karta určité harmonie a karta přivítání, což mi představuje, já někam jedu a někde mě jakoby vítají. Já vlastně se vydávám na nějakou cestu. Možná, že klíčem je skutečně někam odjet, tak jako jsem říkal, že klíčem může být odjet někam nebo odjet od někud, jo, v závislosti na situaci. Co když se mi nepodaří někoho skrotit? No tak sednu do auta, nebo půjdu na autobus a odjedu. A pojedu tam, kde mě přivítají s otevřenou náručí. Musím říct, že tady ty karty tři mě trošičku vedou víc k tomu, já když někam jedu, potřebuji skrotit své síly. Já, když jedu někam na návštěvu, potřebuji skrotit svou neskrotnou Angeliku, abych tam, kam přijedu, abych šířil klid a harmonii, což je to, co říká vlastně anděl poklidu. Jo? Rozumíme si teď? Takže je zcela jasně vidět, kozorozi, v kartách, že se tento výklad jakoby dotýká čistě vás, ne druhých lidí. Vy si máte skrotit svého lva, s kterým pak v poklidu někam přijedete. Takže tak. No a já se budu těšit příště. Pa, pa.